musím vidět. Já dělám druhou setkání přes 25 let, dneska se ty poslední roky spíš věnuju, ale tímto sportu, protože to mě baví víc. Každopádně v dřevosochání jsem byl na různých místech a dřevosochářských sympoziích. Se to největší bylo v Austrálii před rokem, kam zvou pouze 4 lidi ze světa a je to otevřené mistrovství Austrálie, kterého jsem se tam účastnil. Do třetího místa jsem nedělal, ale byla to pro mě velká zkušenost. Jak jsem dělal i složité věci, asi to největší je totem 10-metrovej do různé lavice. Jedna z nich je v Bruselu, prosím do bavorské vlády, které tam má svoje budovy, takže tam jsem jim tohle dělal. A moje další věci jsou hlavně v soukromých sbírkách nebo na různých hřištích. Martin Kalina. A jak už je zmiňovaný, 14-násobný mistr Evropy, vícemistr světa, Martin Komárek. Takže my asi přejdeme hned k první disciplíně. Je to disciplína underhand block chop, přesekávání těchto bloků, ukotvených na tom stojaně. Závodník má za úkol přesekat tento blok nejdřív do poloviny, otočit se a doseknout blok z druhé strany. Tyto nášlapy si připraví před, vlastně na kterých on bude stát, rozkreslí si špalek, kudy povede sekeru a vlastně ten špalek si bude přesekávat mezi nohama. Tak já tuto disciplínu budu provádět tady s Martinem Kalinou. A dneska půjde pouze o to, aby jsme vám to ty disciplíny ukázali. Nejde o to, kdo vyhraje, ale uvidíte, že klukům záleží na tom, kdo zvítězí. Proto si Honza připravil menší špalek a Martin, protože o 2 desítky let mladší, tak má silnější. Každopádně to bude fungovat na tom, jak budete fandit. Takže 3, 2, 1, go! Tak budeme počítat, Martina, jdeme na to. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No 8 dál, Martina, na půlce, jsem to říkal. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19. Tak jsem jednu ráno prošustroval, ale i ta třeba nevěřil. Perfektní výkon, Martina. Takže viděli jste disciplínu Underhand block chop, takzvaném hardhittingu. Go! Já chtěl bych se to na kluci kousol, ale i tak dokázal zvítězit. Parádo. Takhle jste viděli podání disciplínu Stoxo. Tady jste připravený? Teď myslím diváky. Jo! Kluci, ty jsou připravený pořád, ty sekají v noci. OK, guys. 3, 2, 1, go! Poprosím muziku.
můžeme fandit na hlas. Výborně. Takže Martin už otočil. Začíná z druhé strany. Tam vidíte, že sekira se tvoří opravdu hluboko. To dřevo je dobré, měkké. Opět Martin potvrdil svoji vedoucí úlohu v naší české sérii. Takže 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, hledu se tady Martin na půlce. Možná to bude za půlkou. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Takže 3, 2, 1, go! Martin dal drobíček náskok, mladšímu Martinovi. A pozbuďte kluky, jedem, jedem! Viděli, že Martin dneska vyhrává všechno. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, go! Parádo. První kapsa na 6, to je ideální stav. Zasunutý první prko Martin skáče. Mu drží, vidíte, krásně drží v rovině. Martin poleze po zasunutí druhého pekla. Tak to drží, Martin skáče na peklo a pojďte ho pohudovat. Martin už je na pekně. Podívejte se ten krásný úhel, krásný styl, vedení tí sekery. Martin je pohled, je to krásný. Závodník musí na sekla běžit z jedné strany a potom dvěma třemi ranami špalek dorazit z druhé strany. Nemůže ho přesekat v jedné poloze. Takže tu už. Tři rány a je to dole. Martin Komárek na jeho sprint byl úžasný. Perfektní. To bylo úplně ukázkový, protože na ty dvě rány z druhé strany je to úplně ideální stop. Three, two, one, go! Opravdu Martin musí udělat všechny 4 disciplíny na jeden zátah, na jeden čas. Tak to musím zkusit. Takže já se připravím, dám slovo ještě Honzovi a rozloučím se už teďkon. Nejenom, že musím jít pryč, ale já pak dlouho hledám kyslík a svůj dech. Takže bylo tady s váma fajn. Doufám, že se uvidíme na nějakém pořádném závodu, aspoň v té Příbrami. Mějte se dobře a hodně zdraví.
Maliko. Martina tady ukáže to, co obvykle neukazuje. Nicméně, chtěl bych se za nás, za všechny s ním rozloučit. Poděkovat mu za to, že vůbec přijel do Kytína, protože je to vzácná událost. A pojďme mu všichni ještě předtím za to všechno poděkovat. Deset, do! Tak a Martina, první přijdu za sebou, jde na underhand. A pojďme mu fandit. Točka z druhé strany, pár seků, pojď do rýpů. Ještě jedna ráda.